držte se, tak ano, pojďte blíž. Tak ano je na lidi, zkusíme kontrolní, jste kluci. Viděli jste se dneska ráno v zrcadle? Byl to hezký pohled? Tak, jdeme dál. Když se tam Edy, tak musí odpovědět i Lukáš, a když se tam Lukáš, musí odpovědět Eda. Je pro Edu nejdůležitější na světě jeho vzhled? No tak ale jenom odpovídá, že ano, ne, dobře. Líbí se Eda sám sobě v zrcadle? Kouká na sebe rád do zrcadla? Žehlí si vlasy co 5 minut? Cítí se být Eda holkou? Dobrá, jdeme dál. Chtěl by být Eda někdy holka? Jdeme dál. Má Lukáš rád tanec? Miluje společenský tanec? Miluje street dance? Líbal se už Lukáš někdy s klukem? Jo, stál se už někdy Edovi trapas, že mu spadly kalhoty? Měl už na sobě někdy Lukáš slipy? Počural se někdy Eda? Já nemyslím jako miminka, jako už velcí kluci. Je Lukáš zamilovaný do nějaký holky? Tak do kluka? Je Eda zamilovaný? Chtěl by být zamilovaný? Chtěl by být zamilovaný do holky? Chtěl by být zamilovaný taky do kluka? Další otázka. Viděli jste se, kluci, navzájem už bez oblečení? Lekli jste se? Líbilo se vám to? Já myslím, že jim můžeme zatleskat.